Ahoj, já jsem Kuba Tomeček, brokový střelec, český reprezentant a vítám vás tady v Brně na Střelnici u sérii videí o brokové střelbě. Sportovní střelba je na novodobých olympijských hrách od samého počátku. Čeští reprezentanti mají řadu medailí a řadu vítězství. Například Josef Panáček, Katka Emons, David Kostelecký a mnohý další, takže si myslím, že rozhodně máme co ukázat. Střelba se nehodí jenom tady na Střelnici, ale můžete ji použít například při výkonu povolání, při myslivosti, při jiných koníčcích nebo například na pouti nebo v bance. Teda jenom na pouti. A nebo z vás může být akční hrdina.